Čaute typkovče a typkovkyně. Máme tu třetí vlog a tento vlog se budeme učit na skateu. Jsem tu já, typka, je tu Robka a je tu Johnny. Johnny, pojď sem a představ se. Ahoj. Takže to bylo rychle. Robko, zdar. A zdar. Takže, nazdar. jako já jsem to zkoušel ještě za kamerou. No, jsem tam. Se učit a docela to jako umím. Můj trik, jo? Ještě jednou. Au. Ne, já teď se budu snažit. Jinak znám trik jako. Tak tam půjde jako krále. To se má chytit, ale... Ne, počkej. Ještě jednou. Teď to budu. Nahrej. To se ti to povedlo. To je super bot. To je penny bot. Ty vole. Já, jo? Jejte na můj skate. To jsou krásné triky od Johnnyho. To je backflip, front flip a čtverec flip. A zakončení uklouznutí na prkně. Johnny, ukáž nám ještě jako něco, jak se to dobře zvedá, nebo... Jako jak se to zvedá, to úplně není. Takhle. To je dobré. Ukáž, já to vyzkouším. Tak já to vyzkouším, no. Já jsem, Jo, on to vyzkouší. jakože toto dozadu. Ano, musíš na to šlapnout. Ale na ten předek. To tak. Ano. A dozadu, jo? A dozadu. Počkej, To ale zlomíš. je to 100 kilová váha. A ty máš 101. 102. Tak 102. Ty trochu bral. Ne, ty sfágal. Fatul, gentleman. A umím aj pozadu. Johnny, chceš jít něco ukázat? Robko, chce se projet? Ne. Takže tímto bychom to asi ukončili. Robí ho bolí noha. A takže Nashledanou. čaute. Čaute, Johnovci a Zdar. Johnovkyně. Takže čaute.